Proč tohle dělám? To je otázka, kterou jsem si položila na začátek. A odpověď, protože už nechci být hercem ve svém životě a hrát jenom role. Ale chci tu být já sám, ten, který je uvnitř, tak už chce být i ven. A proto tady teď sedím a proto nahrávám tohleto video a proto budou i další a proto budou další a další projekty. Protože tímhle překonávám svůj komfort uzavřenosti, ale zároveň se otevírám světu. Obrazně světu, protože já nevím vlastně, kdo tohle video uvidí, ale pro mě je velmi důležité. Jestli ho vidí rodina, přátelé, kamarádi, mí známí, tak i před nima se budu teď otevírat a už to nebude role. Už to nebude ten zábavný týpek, který měl přezdívku, byl a pořád ji má a je mou součástí. Možná v mé minulosti, kdo mě znáte, tak víte, proč byl, a vy, kteří to nevíte, tak vám to někdy povím. Ale teď to je prostě všechno jinak. Já jsem v minulosti natáčel videa i talk show, ale ve všech těchto videích jsem chtěl nějak stylizovaně, nějak prostě vypadat. Teď tady se snaží sedět člověk takový, jaký je. A tím člověkem jsem já. Já neříkám, že hned to půjde jako úplně všecko. Najednou, hlavně zvláště, když to teď ještě takhle jako nahrávám. Ale i přesto jsem si řekl, jdu do toho, jdu se otevřít, jdu se jakoby svléci úplně do naha. A budu si brát za to své nějaké důsledky, následky, ať budou jakékoliv. A nemusí být ani žádné, já vůbec jako nevím. Ale co vím, je to, že chci být sám sebou a proto tady sedí Martin Tuhovčák. A ne nějaký herec. Teď mám s tím trochu jakoby zkušenosti, ale o tom tady povídat jakoby nechci. Mám tady vedle takovou složku a strukturu toho rozhovoru, jak by to mělo vypadat, aby to dávalo trošku hlavu a patu, ale uvidíme. Můžu vám říct, že mi bije takhle srdce a že mám obrovskou trému, když tady sedím takhle jako a otevřeně hovořím. Před vámi, před sebou. Víte, od 5 let jsem tančil ve folklorním souboru, ve kterém je už od dítěte vychovávali, že je výborné být jako potlesk, nějak prostě mít ty kroky, nějak ten úsměv, prostě nějak, aby to prostě vypadalo. Ve škole jsem se snažil nějak zaujmout, ale nebyl jsem úplně mezi těmi nejoblíbenějšími. Naopak jsem se postupně dostával do té roviny, že jsem spíše na sebe upozorňoval tím, že jsem jako zlobil, že jsem nechodil do té školy, že jsem rodičům způsoboval teď úplně fakt jako úplně brutální psychické újmy tím, že jsem utíkal z domu třeba. Že jsem to tam neměl rád, že jsem pořád hledal něco, že jsem nebyl si sám sobě jako dobrý. Chtěl jsem pořád nějaké jakoby ocenění toho, že nějakou i tu lásku.
A neříkám, že jsem ji úplně nedostával. Ale já jsem se cítil pořád jako takový. A když jsem se chtěl projevit, a projevil jsem se, tak najednou jsem dostal takovou ťavku, někdo mě jakoby zesměšnil nebo něco prostě, cože, takhle? A já, no počkej, takhle, tak to ne, tak takhle už já jako, tohle už jako nikdy neudělám. Proto jsem byl i v minulosti rád za to, že se vytvořila jakoby bytost kde jsem byl já, ten zábavný týpek v pozdějších letech, jak jsem byl už teenager a starší, kdy jsem byl na tu zábavičku, na ty párty, na to prostě, kdy jsem... To byl já, ale vlastně i ne. A dost dlouho jsem se tohletím utápěl. Ještě dokonce jsem si to chtěla dát do občanky, jak je to skvělý, že jsem ten byl. A já jim jako jsem. Ale zároveň jsem to já, Martin Tuhovčák. Už tomu nedávám tu pozornost, to, že já jsem byl. Ale já jsem já. A proto tady jsem. A proto to tady teď natáčím. I když se může zdát v tuto chvíli, že i teď to není autentické, ale já se o to aspoň snažím. Já tady dělám proto vše, aby tak bylo. Nelituju jakéhokoliv mého okamžiku, který jsem měl v minulosti. Nelituju ničeho. A to vám můžu třeba v budoucnu popovídat, co všechno se událo a nějak to jako prolnout, já vůbec nevím, ale jsem tady teď takový, že vím, že chci být sám sebou. A ten strach, který mám ještě teď, protože teď zveřejním tohle video a říkám si, co na to řekne okolí, co na to řekne rodina, co na to řeknou přátelé, co na to řeknou, co když na to vůbec nikdo nic neřekne. A potom mám v sobě něco, hele, ale tak teď o to přece nejde. Ano, o to právě nejde. Já se to teď učím a učím se, že nejde mi o to, co řekne někdo jiný. Já rád si poslechnu kohokoliv. Rád uslyším zpětnou vazbu na tady tohle video. Já rád si to přečtu, když bude nějaká. V příštím videu vám můžu popovídat o tom, co to se mnou dělalo, když jsem třeba něco četl, jestli jsem vůbec něco četl, nebo co a jak bylo. Jak se vlastně cítím vůbec v tom, když žijete v tom strachu, co na to okolí. Ale to už není. Já jsem se v minulosti otevřel ať už kamarádům, tím nejbližším. Potom jsem se otevřel jedné skupině, kde jsem ale taky nějak chtěl se stylizovat. Něco jsem si jako tam hrál, ale nakonec jsem se také, myslím a věřím, jako i otevřel. A naposledy jsem se otevřel své ženě. A díky tomu, že jsem se otevřel ještě předtím, než jsem ji potkal, tak jsem ji mohl potkat. A teď jsme spolu manželé, já jsem si vyženil syna, mám svého vlastního syna ještě z prvního manželství. A jsem šťastný, protože teď cítím, že mám po boku ženu, při které rostu. Jestli ona i roste, to se zeptejte jí, ale já věřím, že i ona. A když něco není v pohodě, tak si to dokážeme říct. A není to vždy příjemné. Tak jak není příjemné tohleto nahrávat do nějaké čočky
a vůbec jako nevědět, jestli je to ono, nebo co a jak. Ale zároveň, když cítím, že je tady, že mi tluče to srdce, tak zároveň se cítím takový jako hrdý, že to takhle jako jede. A takový jakoby pevnější a mám větší tu sílu sám sebe. Protože tu potřebuju, abych ji mohl předávat dál, protože mám projekt tanečního ladění. Proto cesta k ladění. A taneční ladění už je blízko za dveřmi, 18.4. v 15 hodin v prostoru Unjálo v Unhošti. Unjálo, miluj se takový, jaký jsi. Já se tohle učím, milovat se takový, jaký jsem. Píšu si deník. A tam se, protože já jsem vždycky, vidíte, to je to, abych to řekl, jsem se teď úplně zasekl, ale řeknu to jednoduše. V tom deníku se píšu, se chválím za to, jaký jsem, co se mi jako třeba povedlo. Protože já se u uvozovkách umím pochválit tím, co jsem všecko nedokázal, co se mi nepovedlo. Na to mám vytříbený slovník a úplně to dokážu se doslova nakopat a tak, že mám z toho ještě radost. Ale tohle jako skončilo. Já se teď sám chválím a říkám si, hele, jsi dobrý. A tohle jako cítím. A nevždy to je jako dobrý. I má žena mi to musí připomínat. Musí, no. Říkáme to. Protože já mám ten vzorec dost v sobě zakořeněný, že nejsem dost dobrý. Ale já jsem dost dobrý. A proto vás zvu i na to taneční ladění, kde vytvořím bezpečný prostor pro sebe a pro vás, pro ty, kteří budou chtít přijít, a kde se budou moci právě uvolnit a zapomenou na ten vnější svět, ale být takový, jaký chcete být, nebo jak chcete být, jaký jste v sobě. Mně to trvalo roky. A teď tady sedím, natáčím tohle video a jdu s tím ven. Už nejenom v mužských kruzích, do kterých chodím, nebo když to povídám kamarádům nebo ženě, ale otevřeně, veřejně. Jdu z kůží na trh a jdu s tím, že tady je Martin Tuhovčák takový, jaký je. Martin Tuhovčák, který vás zve být sám sebou. Cesta k sobě.